To všichni vybranou? Ne. Já mám úplně na někde. Na kraji? Kolik jich tam je? Nebyla, ty hraješ taky. Hraju? Kolik jich tam je? U každého Takže máte všichni? Ne. No, asi je to tak vidět, že jo, to má jako. No takhle Lina se zde tam je. Ale bude za námi. Není to? Běž ještě chviličku. Lina bude taky brát vždycky. Takže Nepřipneš výrobky. Ne. Prosím. prosím vás, nedupejte na tu kameru, jo? Děkuji. To je to záp. Jo. Takže 3, 2, 1, start! Hej! Tak se to jednou vrať. Ne, já jsem to nebojím. Ty na to. Lili. Lili. Sakra! Já není šláp. Sorry. Takže typnul bych si, že on je první. No, ku podivu, když je taky nejnekající. Nejsem nejlepší. Tak podíváme se na videozáznam.